Ty už si venku, bratře. Dobrý ráno. Dobrý ráno. To můj krásný den. Žáno. Už je pak vlastně horko. Guzda Ano. nahoře. To je Roland. Mistr Fušení. Zdravím tě, Adriane. Ahoj Rolande. No, to je ten nováček, no. Můj bratr. Jen potěšení. Mě nemusíš, vidíš jak Asher. Jo. No nic, mistr vás už očekává. Tak, A dobře. tak ho necháme čekat. Rolande, až po tobě. Teď ty. Ještě. Aaaaaa! Na nováčka, dobrý. Mistře. Aha, Adrian. Až vás vidím. To je on, jak jsem vám o něm vyprávěl. Aj mistře. Tak Rolande, zober Ashera a ukaž mu to tu a potom s ním choď na cvičisko. Ještě. Pojď za mnou. Dobře. A my dva půjdeme na pivo, pojď. No, pojď. Zde máme jídelnu. Tady večeříme, snídáme a obědváme. Dobře. Tady máme knihovnu. Asasinské dějiny, normální dějiny. A když tak i nepřátelské taktiky. Dobře. Zde už je kuchyň. Jak vidíš, tak jsem se tady chtěl pěstovat strajčata, ale nějak se mi to nevydařilo. Takže tady budeš mít pokoj. Dobře. Zde. Vyber si jako postel, chceš je to volno. Zase si vezmu tady tu. A kdy začnu s výcvikem? No, tak já bych začal zítra ráno, teď už se prostě. Dobře, tak dobrou. Dobrou. To je horko. Hrozný horko. Dobrý ráno. Dobré ráno. Dobré ráno, mistře, dobré ráno, bratře. Rád tě vidím. Tak co, jaká byla postel? Tvrdá, ale lepší než ta moje. Zdravím tě, Šre. Zdravím. Dal by si snídani? Dobře. Jo. Takže, mentore, kdy začnu trénovat? Mě starám za oči. Dobře. Začneme po snídani. Jo a Adriane, tady máš to pivo. To je bomba. Děkuju. Takže mentore, kdy začnu s výcvikem? Počkej, teď mě po Rolanda, myslím, že je něco. Rolande, Ano? Stál. zober Ashera a choď ho vycvičit. Ještě. Takže Šre, pojď. Dobře. Takže začneme parkourem, skokem důvěry nebo bojem. Parkourem. Dobře. Tamhle máš malou parkourovou dráhu. Můžeš začít. Sakra. Jsi dobrý na nováčka. Většina se nedostane ani na tu první překážku. Dobře, tak asi bych začal s výcvikem. Bojem. Takže... Boj? Nebo skok důvěry. Asi bojem. Dobře. Jde o to, ale s kým budeš bojovat. S bratrem určitě ne. Tak třeba s tebou, Rolande. No. Už je dobrá. Ale jestli se ti něco stane, tak ať mě Adrian za to nezabije. No, to jsem si rozvěděl. Dobře, tady tak.
Začneme. Připravíme tě. Boj. Ano, nějak výjimečný. Zatím jsi nejlepší. Díky tě, ne? No nic, poslední je pád důvěry. Pojď prosím tam mnou. Dobře. Ne, pojď za mnou. Já. Je to bezpečný? No, zatím se u toho nikdo nezabil. Uvidíme, jestli budeš první. Děkuju za tu podporu. Jsem celý. Vidíš, jsem ti nebyl. U všech zkoušek si obstál na výbornou. Tore? Zkoušku si zadal výborně, přesně jako tvůj brat. Takže je asi na čase, aby vyrazil na svou první misi. Ano, s tím já Dobře, souhlasím. tak... A já, takže půjdeš do Jeruzaléma. Dobře. Koho mám zabít?